Je to dost zase o tom, co má vzniknout a co má být cílem vašeho snažení i po té technické stránce. Pokud jdete tvořit výtvarno, pokud ty fotky budou černobílé, pokud využíváte nějaký detaily těla, nebo dokonce pracujete a nepřijde mi na tom nic divného s nějakýma defektama toho těla, já nevím, tam vymyslíte cokoliv, to je bezedná studnice, přestože prostě na fotce se zdá, že už bylo úplně všechno. Tak zvažujte, jestli, dejme tomu, potřebujete vůbec vizážistku k takovému focení. Je spousta věcí, kde ji vůbec nepotřebujete. Ano, pokud zadáním budou klasické fotky do pánského časopisu typu Playboye, tak asi tu vizážistku potřebujete. Tam se bez ní neobejdete. Ale pokud, jak říkám, děláte nějaký výtvarno, kde téměř není poznat, že se jedná o lidské tělo, no tak je to naprosto zbytečný a je to ztráta času, peněz, energie. Tam si vystačíte s tím tělem jako takovým. Takže se to opravdu odvíjí od toho, co tam má v tom finále vzniknout. Pokud vizážistku mám tu zkušenost, pozor na to, je spousta velice šikovných vizážistek, který umějí skvěle pracovat s obličejem a nalíčejí vám cokoliv, ale v momentě, kdyby se měli věnovat celému tělu, tak nastává problém, takže tohle to si ověřte. Samozřejmě, pokud má vzniknout jedna, dvě fotografie z toho focení, tak já za sebe budu tvrdit, že dneska úžasnou vizážistkou je Photoshop, co si budeme namlouvat. Takže dvě fotky, co se těla týče, si myslím, že upravíte v té postprodukci, ale pokud má vzniknout piktoriál 25 fotek, tak byste museli 25 chtěl upravovat v počítači a to už je opravdu na zvážení, to už je samozřejmě levnější, rychlejší a pohodlnější ta šikovná vizážistka. První problém, takovej ten nejmarkantnější, samozřejmě může být víc, ale takový nejmarkantnější problém je, že vizážistka vám nalíčí obličej perfektně, ale v úplně jiný tonalitě než zbytek těla. A udělá vám ostrý přechod tady někde v tom dekoltu, kde je zvyklá, že už dál nikdo nevidí. A vy ten model slíčíte a on má nasazenou hlavu tadyhle někde s krkem na úplně jiném těle. Tak pozor na to, jak říkám, komunikujte s tím vizážistou, jestli takovýhle věci zvládá, jestli se v tom orientuje. Pozor na to, to tělo je, jak to mám říct, chatrně špatný slovo, dobře, Nebudu hledat to správné slovo. Říká se, že první, co by model měl udělat, když přijde do ateliéru, svlít se do naha. Svým způsobem je to pravda. Neb to tělo má otlaky od ponožek, od řetízku, od prstínku, prostě a nejenom od spodního prádla. A vy se těch otlaků potřebujete co nejdřív zbavit, pokud pracujete s celou tou figurou. Neb je náchylný ke všemu tomuhle a velice.